A nyní... Nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Marián Čekovský. Jestli nemám stát kvůli tomu, co jste hovorili, že aby jsem šetřil energii, ten komfort. No můžete stát. Marián Čekovský, pokud byste ho náhodou neznali, na Slovensku on je velmi dobře známý, a v Česku samozřejmě ne tolik, to my tak máme, Češi taky zase nejsou tak známí na Slovensku, ale tady ho znáte asi jako porotce a taky jako muzikanta. Jak bych vás ještě měl představit v Česku? No, no tak, hlavně ta porota, ne? Tak hlavně ta porota, no. Porota Superstar. Superstar, tak tam jsem zahnězdil. Tam jste zahnízil. No, oni, vy jste jeden ze spoluzakladatelů No Name, ne? No Name, No Name, No Problem, No Svatba. To bylo naše heslo. No, ale No Name, myslím, byl tady pak v jedné fázi oblíbenější než na Slovensku, není? To jsem naozaj nepochopil a už teraz to chápem, lebo ten Igorov hlas a ta slovenčina vám robí asi velmi dobře. No, no. Slovenčina je krásná, proto někdy mluvím česky. A já někdy mám ten problém, že ak nie som nervózny, tak to ide po slovensky ešte ako tak. No ne, ale mě vždycky upozorňovali, když jsem měl na Slovensku, ať si dám pozor na to, abych nedělal, že slovenština je nějaká zábavička nebo řeč pro zábavu, že jsou Slováci na to hákliví. Chtěl bych vám říct, že u Čechů platí to samý, jo? No, tak to by se mi libido. No, ale na druhou stranu, tak u vás je trošku dráždivý, zejména pro mě, tak tady to diváci už znají, že vy jste muzikanty, vlastně herec a moderátor a entertainer a tak dále. Mě to vždycky jako tohleto popudí, protože já bych to všechno vzal bez té hudby, a nebo dělejte hudbu a nelezte nám do toho zelí, když už můžete dělat něco jiného, tak se tam nedržíte. No, ale vás jako v tomhle asi nikdo neudrží, vy se hrabete do všeho, že jo? Ano, je to taká nevyhnutnost z toho důvodu, že já mám panický strach před nudou. Jo. Nuda. Kdyby jsem se mal trošku nudit, tak to je pro mě neuvěřitelné. No a vy byste se nudil, kdybyste byl třeba doma chvíli, nebo co? Tak tam se nenudím, tam mám děti malinké a ty hrají o 6.45 ráno, už máme kapelu, takže mám to... A vy nemáte jenom malinké, máte i starší děti, ne? Ano, tak okrem toho šikovného života mám dvě starší dcery, jedna má 22, druhá má 17. No, takový širší spektrum. Ano, Alexej má 5 a Nikolaj má... rok a pol. 4 děti, gratuluju. No, a sám. A já sám. No. Na to všetko. Tak. No, ale počkejte, vy jste nedávno vydal i desku, že jo? Ano. Deska, alias platňa u nás. Hej, takže my máme platňu, u vás to je... A to se jenom deska. Říká, ono už to neexistuje vlastně, že jo? Ne. To se tak říká, vydal jsem desku, to znamená 10 písniček, nebo 12, nebo 12. Ale vlastně se to řekne, pak všichni zpěváci dávají to CDčko jako propagaci. Já to nerobím takto. Ne? Ne, já jsem ho ještě neviděl. Viděl jsem ho jedno, to mi dali prvé a potom jsem to už... No, protože to, to jako je to všude na webu a všichni si to stáhnou a pustěj. A Spotify a nevím co všecko a hotovo. Je to, je to velká vymoženost dnes už naozaj. Já si pamätám, keď jsem mal 12 rokov, existovala kapela Journey a jediný, kdo v tom meste našom mal kapelu Journey, bol disc jockey Johnny. Hmm. Tak jsem chodil za ním 2 týdny, prosím tě, nahraj mi to Journey, prosím. No. No, ne. A teraz je problém ten, že v každé straně jde Journey. Tak já mě to říkám, já chodil kupovat desky, ty stály majlan, 300 korun. Plat byl 3 000, to je 10 desek za plat. To jste ji kupoval a dělal jste takhle vždycky. Je, či je OK? No a pak jste řekl, jo, tam to vypadá, že tady je jáma. Ukažte. A on řekl, ne, není, to je škrábaneček. A to jste dal za 300, pak jste si to doma pustil na vyváženém gramofonu, anti-skating, závaží, a ono to hrálo a byl tam... No, já to... Byl tam Zákop. Tak příští týden, kde je ten hajzel, co mi minule prodal? Oni říkali, ten už se tu ne, ten už nechodí. No. A do toho nás ještě rozháněli policajti. No tak ale ty dosky znamenali svět. A v podstatě jsem nad tím minule takto velmi uvažoval, že za starých čias, keď byl Karel Gott a mal kapelu, každý musel vědět dobře hrať preto, že se v štúdiu nedalo stříhat. Ano. To znamená, že každý muzikant musel dobře hrať, vědět hrať, musel to vědět zahrať.
No a dnes to už nie je také, či je? Je, no, dneska, je. No dneska nemusí umět ani zpívat, to se trošku doladí, že jo, vyčistí. Stačí, když se tam postaví a odvírá tu pusu relativně synchronně a už se s tím nějak jako... Tak vy to taky děláte. Ne? Áno, já jsem minule vymyslel aj takovou fintu, že na Slovensku máme Lindaj, Lindaj, poznáte to? Takový ten popevok. Popěvek. Popěvek. Lindaj, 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 daj. Poznáte jo, to? Lindaj, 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 Lindaj. No, jo, to známe. No. A keby náhodou někdo nevěděl slova, pesničky, tak se to Lindaj, Lindaj hodí do všetkého. To je pravda. Například. Lindaj, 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 a Lindaj, daj, Lindaj. Alebo Lindaj, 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 da, da, Lindaj, Lindaj. Ano, to se dá použít. No, ale já myslím, že se to tak používá na Slovensku. To se tak robí běžně, máme celé turné, koncertné turné, 20 pesniček. Poznáte od Depeche Mode Lindaj, Lindaj? Ano, a teraz. A dáme si Lindaj, daj, Lindaj, Lindaj, Lindaj. A teraz od Aby, Lindaj, Lindaj. No. To by bylo pěkné. A jsem si to představoval, jako by to vyzeralo ve filme. No, ale byla vaše prvá doska? Co? Vaše prvá doska? Moje první deska, jako kterou jsem poslouchal, myslím, kterou jsem vydal, jsem vám chtěl říct, že, to, ne, že se to... chystám teprve. Já jsem taková pana, pokud jde o muziku, víte? Ale? No, ne, to úplně první, to si nepamatuju, protože ty první měl brácha. Ty byly vlastně jeho. To je rozdíl. Ale bylo to takový období těch Beatles a tak dále. A já si akorát pamatuju, když nám ty desky policajti zabavili, oni je zabavili. Ne, oni je zabavili a zapisovali, co nám zabavili, tak on říkal, Jardo, piš, Palmce Cartney, Retro ze Spervaj a... Yellow Submarine. No, ale no, Yellow Submarine. Submarine, pardon, no. Pardon. A on neřekl Yellow, on řekl Yellow Submarine. Yellow. Ano, to byla parádná no, doba. Tak to byla taková to, ale počkejte, vy jste vydal desku 2019 nebo kdy? 2012, pardon. Tominko, 2020. Pletou se mi čísla teď. No tohle není věc čísel, tak vy nevíte, kdy jste vydal desku, čověče. 2012. Ono se to, ono, jak to hovoríte česky, tak 12 mi to evokuje 20. Vám evokuje. Vy na mě budete zkoušet. Jo, a co kalendář, s tím nemáte problém? Je, ten duben, březen, květen. No, co? Máme svůj. Akože všade sa povie policia, aj v Taliansku, len v Maďarsku sa povie rendersík. A u vás je leden, duben, březen. Už trošku tuším, čo je duben. No. Trošku tuším, lebo to je teraz. No, to je a chystáme se na květe. A, super. Ale počkejte, teď je důležitá věc. Vy jste říkal, že jste z Humenního, čili vy jste čistý východňar, že jo? Mhm. A tomu Češi tak moc nerozumějí. Ne, Češi tomu tak moc nerozumějí, protože já myslím, že ani Slováci tomu tak moc nerozumějí, ale... To já vím. Všiml jsem si, že když jste v Bratislavě a všude, jak se říká východňar, takovým hanlivým jako přídechem, to je východňar, co od něj chceš? Zatímco, když jste na východě, tak to se říká hrdě a pyšně, já jsem východně. A naopak o těch blavácích se mluví tak jako Bratislava a toto, čo to. Je tam nějaký zásadní rozdíl, který byste odpozoroval? Východňar? Východňar. Já mám takovou teorii. Můžu na chvíli? Můžete, ale musíte mi to vrátit. Já vrátím, tam mám na hostu, jo? Jo. No, představte si. Toto je Československo. No, to už není teda, no. No, jako bylo, je. Bylo. Tu jsou Košice, kde žijem. Ano. A tu je Praha. Ano. Keď to takto spojím... Tak to jde na sebe. Jo. To znamená, že Košice jsou malá Praha. Tak začíná... Myslím si, že to na Slovensku pěkně odskáčete, tyhle žvásty, ale chápu to jako způsob, jak se vetřít. Ano, robím to takto, ale je to velký rozdíl, lebo Košice jsou také ekumenické město, tam jsou všetci, Rusíni, Maďari. Já vím, Košice jsou krásné. To je prostě nádhera. A ta Bratislava, tam vám ani nelietá lietadlo z Prahy. No lítalo, ale nelítá, protože je to tak blízko, že ono se ani nerozjede už. A vaša diálnica je super tiež. Ale my máme napríklad tunel, ktorý má iba jednu rúru, to je tam na východnom Slovensku, lebo tú druhú rúru z toho diálničného úseku nestihli postaviť. No tak ale třeba nestihlo sa to. Třeba časem se to postaví. To se stíhne. No a pak je tam to, ta část za Košicema, ta je pozoruhodná, ta je zajímavá. Tam jsem taky byl, Spišská Nová Ves, takový to je krásný. Pozor, tam už našlapujeme na velmi tenký ľad.
To je takzvané východné Slovensko. No. To je to Humenné, odkiaľ som ja. Tam žijú úžasní ľudia. Uh-huh. Majú perfektný dialekt, ktorý v podstate pochádza z taliančiny. Áno. Dzeši, bulci, utorím. Ja som 20-20 roky stával do roboty ráno, 5-20 som stával do roboty. Idem do roboty ráno, traktor me čeká, šedem tam, idem tam. A co podľa mňa kúka? Anders Košic. To je Neapol. A Neapol, asi. No ne, ale tak ten základní rozdíl je tam nějaký, myslíte? Je tam rozdíl ten, že všetci Košičania sú v Bratislave. Milujem Československo preto, lebo rozumiem Čechom, milujem Českú republiku, milujem Prahu. No ale ja som rád, že sme sa rozdelili. To taky. Víte proč? Je to zaprvé, som dostal šanci vystupovať v zahraničí. To vlastne a ja? No. To vlastne a ja? Díky. Mami! A... Vždycky říkám, že to Slovákům nikdy nezapomenu, že ze mě udělali mezinárodní hvězdu, že tam můžu. Já jsem totiž to vám zabudl povedat, že já jsem byl v tom publiku. Byl jsem v té porotě, keď se vám to stalo. Když jsem spadl do díry, když jsem proslavil Slovensko. Já jsem si povedal, že tento člověk to u mě maximálně vyhrál. Toto je fór, na který se nezabudá. Já taky na něj nemůžu zapomenout. A podobný fór sa stal aj s Darinkou Rolincovou, keď som s ňou hral. A to bolo v Košiciach, kde bolo tiež takéto pódium. A dávali sa také žlto-čierne pásky na kraj. Áno. Takzvané sršnie brúška. Jo. Ale oni to tam zabudli dať nejako a dali reflektor spredu. A Darinka práve spievala pesničku Anielik môj, kde lietaš. Vyzeralo to takto. Kapela sedí, ona si sadla vedle mne, Darinka. Krásna Darinka, ja hrám Anielik môj, čo splieta, hráme to. A ona ide na tom javisku, sa postaví a prichádza do toho publika, pomaly po tom javisku, kde to končí, niekde tu. A zrazu, kto vie, jak vôbec... Pizer, to už nebolo, padli tri slova slovenské vybrané. Jau. A... Chcem povedať, že Darinka to potom dospievala celé, ale vrátim sa späť, premostím. Ten váš pád. Chcem to počuť naozaj. To ste si pripravili? Ne. Ja doteraz sa hádam s ľuďmi, že to si 100% pripravil, lebo toto robia len veľké hviezdy. Ja už som to tady teda niekoľkrát vysvetoval, ale pro vás jenom v rýchlosti nebylo to pripravené. Naopak, tam se padalo už odpoledne, ale to padali ty holky, padali do děr, protože tam byla inovační věc, že pódium bylo celý černý, což je barva díry, jestli víte. Takže ty holky chodily a padaly do těch děr a já jsem se smál nejvíc ze všech. A těsně před přenosem jim jsem chtěl říct, děvčata, my čekáme, že zase budete padat, ale nám to nevadí. Chtěl jsem poprosit, nekňučte na hlas, neplaste se, zůstaňte ležet, my hned po přenosu vás odtáhneme do nemocnic. A to. Jenom mám jednu prosbu, stačí nám, když nám zbydete 3 na to finále. A oni se tak mlčky na mě dívali, ty idioté. No a pak jsem tam načepěřený. Tak, vešel. A když jsem spát, tak jsem se jenom podíval nahoru a řekl jsem, já vím za co. To bylo, já jsem tam seděl v prvej rádi a viděl jsem to na vlastné oči a vtedy jsem si stál. Ještě mě napadlo, že možná proto mi to Slováci nabídli, že se řekli, je to cesta, jak se ho zbavit takhle. A já to jenom zázrakem přežil, ale dneska se s tím vytahuju. Je to jediná věc, kterou produkovala Markýza, vysílala se ve všech televizích světa. Marián Čekovský! Ale jinak my jsme se s Mariánem domluvili, že na konci nám Marián zahraje a zaspívá písničku, že? Tak to si dáme na konci.